No tak jsme hodně šťastní, protože před sezónou jsme to nikdo z nás opravdu nečekali, upřímně teda mluvím, a jsme vlastně spokojení, protože ta sezona nám vyšla úplně báječně. Mám radost, že kluci, s kterýma některýma se do budoucna už do fotbalu třeba ani nepočítalo, nebo už oni ani třeba si ani nemysleli, že by to mohli ještě někam dotáhnout, tak se povedl takový úspěch. Musím vyzvihnout všechny hráče do jednoho, protože to bylo opravdu od všech hráčů. Využili jsme, dá se říct, že celý tým, který mohl nastoupit, protože nám v zimě odešli 4 hráči z základní sestavy zase do jiných mužstev a museli naskočit zase ti, co na podzim nehrávali, a dá se říct, že jsme opravdu, jak říkám, využili ten tým a hráči to zvládli až do posledního kola. To jsem opravdu, jsem na ty kluky hrdý a máme všichni velkou radost. Co byla taková charakteristická vlastnost vašeho týmu, která rozhodla o tomhletom úspěchu? Já bych řekl taková nezdolnost, víra, samozřejmě kvalita, a myslím, že se to projevilo hlavně v tom, že na jaře jsme otáčeli hodně zápasů, kdy jsme hodně zápasů prohrávali třeba, my jsme v závěrečných minutách to otáčeli, víc zápas namátkou Jihlava, kdy jsme prohrávali dokonce už 2-0, v závěru v posledních 15 minutách jsme otočili utkání, ale i další tady zápasy, v posledních minutách jsme dávali z Plzní, otáčeli jsme i se Znojmem, dá se říct tady utkání, a takových zápasů se našlo víc, takže já bych řekl, že ten zlom nastal v té síle toho mužstva, že opravdu ti kluci si šli za tím a měli obrovskou vůli to vyhrát, chtěli to vyhrát. Vy jste před sezonou si osvojili nové rozestavení, ve kterém jste teda hráli skvěle, a myslíte si, že i to byl jeden z těch klíčových jakoby bodů, které rozhodly o tom? Myslím si, že ano, protože my jsme měli samozřejmě hodně ofenzivní tým, Sparta hraje ve všech kategoriích mládežnických, ale i A mužstvo hraje hodně v ofenzivě, hodně na soupeřově polovině, a my jsme využili toho, že máme hodně rychlé krajní záložníky, a takže jsme vlastně využili té rychlosti těch hráčů a toho jednoho hráče, který jsme mohli navíc použít do té ofenzivy, a tam si myslím, že toto rozhodlo. Jak vidíte budoucnost pro své hráče? Nevím, abych všem přál, aby se samozřejmě dostali co nejvíc. Někteří mají na ligu, někteří mají dokonce, si myslím, že i na A mužstvo tady ve Spartě. A ostatní uvidí, no každý je strujcem svého štěstí samozřejmě, každý musí makat, protože není to jenom tady ten jeden úspěch. Tímto úspěchem to nekončí, ti hráči si musí uvědomit, že jestliže chtějí být úspěšní, tak proto musí obětovat, dá se říct, že skoro všechno. Musím být zdravý, musím mít štěstí na trenéra, na mužstvo, kam se dostanou. A řekl bych, že na každém opravdu záleží, každý, jak má to každý ve svých rukou.